Fko, Fko! Fko je boost! Musíš se dotknout země znova. Dob. Jo, bacha, přistaň jenom mě! Dobře, řekněme si hned na začátek, kdo koho nechce. Já nechci Cukiho a Modesta. Já nechci nikoho. Já je taky nechci. Já chci hrát sám nejlíp. Já taky hláče. Nechci. Úplně jakoby... No jste jste k***u všichni. No vidíš, Modesto to řekl stejně jak já, taky chci hrát sám. Doufám, že jsem proti Modestovi. Yeah. Jsem s Botmanem a s Davikem. To je Dobře, jsem proti Modestovi, takže Modesto. No, tam je ten problém, ten Botman, chlapi, vole. Modesto, máš full target, ty b***. Kde se to v tobě vzalo? Nenávist vůči jinému. Debil. Ej, jde vás zdravím Šmrdinka, dneska jsem tady společně se s velkou skvadrou, jako je například Fastia, Cuky, Davik, Botman a Modesto. Ahoj kluci. No a dneska, jak si můžete všimnout, si zase jdeme zahrát Deadrunners versus Cars. Což znamená, pokud někdo neviděl, že vy si vezme auta, kluci tady běžej po tady tý velký runway. A my je prostě musíme schodit, to je celá pointa tady té hry. A my jedeme na to. Kde běžej? Rovnou pravidlo bez těch stun-gun, co tady jsou. Proč? Kvůli Botmanovi. Ne, Botman je dobrý. Botman od tě stane, až poletíš, počkej. Oni tady ještě nemůžou jet pořádně, že? No, co děláš? Dej můj! Švihni můj! Nemůžu. On je přes sklo, musíš mu zničit sklo, znič mu ho. To nejde. Tve, dobře. Já hlavně Cuky ani nevidím prostě. No, já jsem cheatoval. Tým! Co chlapi? No, fakt nejde trefit, kámo, co? Jsem ho zachránil. Pro lidi nějaký Modesto. To nejde trefit v autě, vole. No ne, ale musí mít duplý okýnko. Normální problém. Mě se vypnul rádio tím. Jdeš první. Já půjdu hoši, já se obětuju, jo. Ale on tam je i... Dobrý, fals je v pohodě. Dobrý, přeskočil jsem ho hoši, přeskočil jsem ho. Vidíš, schodil jsem ho! Dělejte, schodil jsem ho! Ne, kámo! Dobrý, já jsem ho schodil. Kde je ten tvůj furt? To stavěl nechůle. Cože? Dobře, jdu pryč. Hele, když Davik řekne, tak jako nemůžu nic proti tomu. To bys mu mohl chrupnout gumu. Ale jako fakt nejde, ty moje chlapi. Ne, to, to nevadí, já jsem co dobu. Ty vole, on mi škrtnul jenom rýpa, kámo! Mám zlomený nohy, kolena vajzlu. Let's go. Kolena vajzlu. Ne, já jsem to zničil, to se dá zničit, chlapi! Co? Zjistil jsem nemodobou informaci! Davíku, buď dobrý, Dave. Ty vole, jedole, viděl jsem to, chlapi. Nevadí. Dobře. Otmen, nebudeme ti věřit. Na tam hrozně dlouho zdržel, zase mori, vole. Kámo, víš, co bylo nejlepší, že Cuky řekl, ne, Cuky... Cuky. Cuky řekl, že spadnul, ale nespadnul, teda, píze, že to, že mě přeskočil, nepřeskočil, tak já jsem začal couvat a najednou vyběh Botmana, to jsem si to je vůl. Botmana, ty jsi pepík. To jsi dal fake info za prvý a za druhý jsme vyběhli 5 kroků a ty jsi schodil z té rampy málem. Já už jsem zase neviděl tady to. Počkej, my furt běháme? Ne, ty běháme my. Klid, Dominiku, klid. A kde mám auto, vole? Dole. Pod kopcem. Teď se zraním. Jsem mrtvej. No, jsem mrtvej. Já se spadnu. Dobrý, tady jsou lékárničky. Ježiš, to je fakt debil, kámo, ten tvůrce. Ne, máme taky tejzry. Máme, no. Hele, se spadnul Mori! Se přistál Mori přímo přede mě, ne, z ničeho nic úplně, kluci. Modesto mě schodil, že jo? Jo, jasně. Kopni si. Dobře, ale nejme to sundal. Dobrý, Fasto, dobře se udržel. Sundal, ale. Běž, Modesto, ne? Co čumíš zase? Běžíš Fastera. Modesto, běž, patrola tě chytí. To je. Fasto střílel taser, že? Jo. Běž, Modesto. Fastia, náš Fastia, malinký Usain Bolt, co ovládá svět, ne, vyskoč to! Můžete mi vysvětlit, co se stalo? Já si sedám do auta a přede mě spadne mrtvola. Kámo, já jsem vyskočil a ono mi podklouzly nohy a projel jsem celý ty vole nějaký kontejner a pak přijela
která mě bugnula a schodila. Kámo, tohle to byl jako můj den v kostce, tady to vole. Skvělý, to máš docela jakoby dobrý dny, Mori. Takže mezi tím, co jsem se minule s vám přichoukou potvrdil, že tak já jsem se stal. Podle mě on je Honza, on není Tomáš. Já jsem se zabil. Nice, zabili jsme pásku. Nejpětí! Oči, sundali jsme pásku, dobrý. Kámo, co já mám za tým, ty vole, když jsi zabil. Napisalo, že jsem ho zabil já. Ne. Já jsem se zabil, kámo. Co je? Kokote. Ty vole, ne. Tyba, tak teď to bude chlupy, ale... Krása, cuky to měl vo chloupek. Tyba, Mori, co musíme si snažit. Já ti říkám, že jsme zkrátili vlasy. Yes. Dělali jsme všichni tři, oni jsou dva. Jak najednou vyběhli, ne, když jsme ve dvou. No jo, no, tak přece nebudeme stát na místě. Tyba, to nedoskočím tady to, ale nikdy. Dobrý. Pásio, proč jsi umřel? Jak to mám vědět? Baka, Modesto, jede na tebe, Dave, na tebe. Dobrý. Modesto, ale to potřeš výkon. Jo. Jede na vás, hoši? Trefil jsem vás aspoň trošku? Ne, oni byli zakempený. Prdeleky na vole! Hoši, pozoruju to ze zadu, Modesto jede, jede na vás. Dobře. Bych se trefil. Nahoru! Běžte, máte čas. Nemáme. Tady jsme safe, ne? Nejsme. Baka, Mori? Mori na mě? Dobrý, já jsem se to zničím. Do textury. Ani prd, Mori, my jsme profíci. Tady ta elektrika plesní. To je v hajzlu. Jo, tati může dát ty, no. Šokáče. Čau, jedem. Jsem schovaný, hoši, jdou na vás, oba jdou na vás. Yes! Mamo! Já jsem kokot. Mamo! Pěkně. Já jsem spadl sám, nice. Kecá. Nam raný. Ne, já dostal ránu a letím dolů! Nice! Dobře. Pojďte týme. Dave, já ti věřím, hrozně. Ty pičo! Ty vole, co? Kámo, tak teď jsi měl život před nosem, ušima a vším. No běž, Dave, běž. Ty vole, já už jsem tě viděl letět. Já jsem spadl z mapy, kámo! Teď ta vítězná rovinka, ne, hlavně neumří, kámo. Umři, Davíku. Paka, tam je díra. Dave! Zase díra. Davíku, mluv! Nemůže soustředit se, Nego. Nego, to je mu, ty vole! Dobře, vem opresora. Utež mapy. Tady dole, vpravo. Vem toho opresora. Jeď, vem toho opresora, ty mi najdeš. Tady jsem spadnul já tady tím. Google je už. Je X-ko hlavně. No tady máš díru. No a už ji vidíš, vole. On spatou dírou. Jinak dámy a pánové, mezi tím, co tady Modesto bude ujíždět úplně zbytečně, tak budu moc sajít, tak budu to do popisku. Má tam když tak hackery, nebo můj merch, budu se si koupit oboje dvoje. A nebo tam máte Levnoshop, našeho sponzora, našeho house'u. Takže když tak, tam dejte nějaký taky nákup, budu se to rádi. Nech tam máte ještě Instagram, Twitch, dejte mi tam followy. No super chlapi, ty vole, takže dva jsme se zabili schválně. No. Jsi zabil dva, jak to? No to fakt mi to napsal, že jsem zabil na začátku. Já jsem měl taky kill, že jo? Jsme měli 4 kill napsaný. Lol, kamo, já se spadnu jako z mapy, tam je prostě debilně udělaná tyhle podlaha, prostě že jo? Díra, no. Já jsem to viděl. No to byla tragédie. Se nezabiju, jak to byla fastil, jako tragédie, chlapi, to byla tragédie, vole. Fastio, prosím tě, jo? Oši, padejte opatrně, kluci. No. Hele, jo, první pravidlo, ty vole, lidí, co to, tak nepadejte. Na páteř. Jdám opatrně, prostě letím dolů. Na páteř to bude. Dobrý, spadl jsem přímo zubama. Spadl jsem na páteř. To je ono, přesně, takhle se to fast stalo. Dobrý. Au. Dobrý, už jsem málem letěl, viď? Jo, kámo, co ti je? Hoši, já jim tady zaparkoval, v pohodě. Po kom jdeš? Hoši, vy si vemte Moriho, já je zdržím. Mori, to není chytrý chodit první. Tak vole! Vemte Moriho, hoši, je to na vás, sunejte Moriho. Běžím. Já nemůžu nic, jakoby. Já je nepustím. Ne! Modesto mě vojeval, kluci, je lepší prostě. Dobrý, fajn. Velká rychlost. Kámo, píchli mi gumy. Jebnutej. Trev je taky tejzrem. Tak jo. Hop, kluci, pojďte ale. Kámo, on se schoval ale. Klapi. Dostali. Vydrž. Jak vydrž? Na. Je dole, pojď Fastio. Ne, já dostávám šikanu. On mi nase do auta. Ne. Kamo, kde jste, Modesto, kurva? Já tady do sebe dostávám tyhle dva targety, vy tam nejste schopný. Nám tady stal Cuky, jakoby. No a nám tam minule stal Mori.
Tak já neříkám, že to je špatně, já jenom osvětluju Morimu situaci. Sežero, ona vzal situaci. Auto, bacha, vzal vám auto. Počkej, jak to, že Cuky umře? Mori, to běž, jde mi ho nemáš! Já si čeká, jak můžu běžet. Co ty budeš tady dělat půl hodiny? Nech to. Počkejte si, Hoši, počkejte si na vhodnější příležitost. Batman krouží už jak nasranej sup. Výborně. No a ten je tvůj teď, ale. Výborně. Ježiš, Boris, tak já se jdu podívat na Davíka radši. Cože? Boris, to ty jsi kamo... Dobrý je to! Ty jsi štrůl! Dobrý je to! Vždyť je tu vodím! Vždyť je tu vodím! Hoši, fakt, že jsem to asi jako ty znamená! Jo. Vždyť je tu vodím, prej! Vlastně ti zdrhnul do textury, je v textu. Utíkej! Nemůžu, dít ten Boťa tady furt. Dít ten Boťa. A zase, co je? To bolí. Čo bolí, dobré čum, bolí. Mon dostane šok, uvidíš. Mon dostane šok. Jo, dostal, no. Ale já jsem takhle dostal od ty elektřiny a letěl jsem dolů, že jo? Bude se na co čekáš? Tady má takový dostřel, vole, jestli si jako fakt po tvé myslí. Pozor tu elektřiku. Pojdej, Miku. Dobře, dobře, Fasťo. Běž už. Hleso. Já nemůžu říct se koukně na to. Ale ty vole, běž, prosím tě, oni nic neudělá, nic si ho vodíš, přece jo, dobrý, ne. Dobrý, dobrý, teď mi udělá, budu na mě křičet, vole. Já musím doufat, že Botman sudá Fasťu, ty vole. Kokote. Tam zastavilo. Domlátil. Odmene Tazy ho a schoď ho dolů. O, piči. Ty vole, Modesto, kámo, ty jsi ultimátní, hele, Modesto. Jdeš nahoře. Aspoň, že jsi utek, ale Botmane. Kámo, co? Ty jsi Co se stalo? Jsem zahodil úplně, ne? Já jsem, kámo, viděl, že jsi spadnul. Víc mě podceňujte, to potřebuji. Jsem taky viděl, že letí, kámo. Podceňujte. Do piče! Modesto, to měl oběhnout. Modesto, kámo, doslova řekl, ještě víc mě podceňujte, Boris běžel do zdi a zeď ho dojebala. Jako kámo, dobrý, hele. Ty vole, Fasťa. Já jsem dostal přes držku, prosím. Fasťa. Proč tady je tam trak jako? Jo, protože můžeš pak rozbít. Jak se s tím lítá? Dej mu skill test, bo to je Tak to je výborný tohle. Xko. Ečko. Zdrhej, Davíku, po texturu. Ježíši Kriste. Jo, on si urval hlavu bez tak. Já urval. Ty vole, ježišmarja. To se lidí je normálně tohleto, kurva. Je vědí. Já to je těžké ovládat bez numeriky, jako. Už vidím ty komentáře, že to nemůjte hrát, nehrajte to, lol. Právě proto to hrajem, protože to neumíme. Kamo, jenom bych se chtěl říct, jako, že Fases už dvakrát zlomil vasu tady týře. Čum, takhle se skáče, víš, hop, jemně. Ty pičo. Jemně. Modest, au. Kama, teď hoši, teď je jako základ a neumřít, jo, my v autech. Ne, neumřít, chápu. Kamo, já se ty stuck. Step bro! Nedlem se. Aha, já tam nedoskočím. Tak jo, dobrý, fajn. Tak jo, tak jsem to nepočítal, no. Ty víš, jak tam byl stucklej. Jo. Já mám stejný problém. Co ti je? Je tobě. Co ti je? Co vám je? Nevyskočím, jo, vole. To jste nikam nedoběhli. Čau. Co mě mrzáš? Ne, on to nevystřelilo, jsem to neměl nabitý. Dejme, docela jsi mě zdržel, jako, nebudu ti lhát. Týme, dobře, týme. No za tebou hned, za tebou. Vy jste pomalý, moc pomalý. Ty vole, malé mi líznul Honza. Malem to odbouku tady. Piči. Bacha, modrý auto na vás. Dobrý. Růžový. Dobrý. Ne. Bacha, další dvě, dobrý. Nesmím se unáhlit. Musíme se kámo trošku tyve synchronizovat, chlapi. Bacha, růžovej, Modesto letí, dobrý, vole, to nemusím ani říkat, vole. Prostě všichni je růžovej, vole, kdyby jsi byl modrej, tak on neví vůbec. Dobrý, srazil mě, dal mi jenom vozej, jsem v pohodě. Prosím. No, jsem v pohodě, dobrý. Ty vole, to mi je poser. Dobrý, běžte, kluci, běžte. Elektrika pojebaná. Ty jsi štvorný skar. Já jsem měl prdu a on prostě za vravora. Někdo spadl. Bacha, letí Modesto zas.
Dobrý, tak Modest to docela mrdá pásťa. Amory, hele, Amory. Ještě ti dám tady blbče a klepej se na tý zemi. Co je? Kam mi to auto dal ultimátní boost nějakej? Já se nemohu zastavit. Já když do elektriky střelím elektrikou, tyve, tak nemůžu zastavit, nebo co? No a tuhle dobrý, jsem... Dobrý, to jsem dobrý, dobrý, bych třeba vystoupil teď. Co ten fast já... Na to píči, starý máš! Našel se! Obejdi to. To nepřeskočím? Obejdi to. Modesto, vole. To se schovám. Asi čekám, ne, když tady je, ty vole. Uklidni se. Ale nemá rychlost. Dobrý, tady ten taky ne. Ty píčo, au. Přestaň se kutále. Netrefí. Chlapi, pojďte, aspoň jedno. Můžeme dojebat tady nahoře? Dělej si, co chceš. Netrefí. Zdrej, Cuky, máš dosa gaming. Já to cítím. Nebudu takhle dělat. Cítím ho úplně ho cítím v zádech, kámo. Cítím závist. A běž. Kolem ne, ty vole, to už dávám. Prdele, vole, jsem vyskočil úplně na piču. Dobrý. Co? Ty vole, ty kotrmelec, vole. No ne, vole. On se taky zabije, chápeš? Mu se náhodou prostě povede kotrmelec, kámo. Nic dobrý, jdu udělat stratu. Já nevím, jak se ovládá opresor. Ne, dobrý. Neber toho opresora, pičo. Vem ho, Cuky, to já se zabiju, ale se stíhačkou. Kámo, co je lepší, jako u Cukyho stíhačka nebo opresor? Nic, kámo, já si myslím, že je to úplně jedno. Tam máš zbraně, počkej, vem si ty zbraně nejdřív. Že se střílí. Vystup. Pravý. Že se střílí. Dobrý. Já jsem tam viděl Moriho, víš, předtím. To bylo přesně namířený na mě! Chtěl bych jenom říct, že se nedá ujet. Nedá. Ty co ujeli před... No. Protože tady je timing, takže... Hej, Ečko. Nelítej ven, nedávaj, Ečko, nedávej. Moris, co musíš dělat taktiku jako kokot, jo? Nebudu, to pak... Tohle pod tebou, vlevo. Kde je vlevo? Tohle pod tebou. Jak si změním ty? Je to nové baví, ty vole, mě tady lekat, čurák, já se nemu zavíkat. Počkej, já musím ty mířený, bo já se jinak netrefím. Počkej, telefon se otevřel, kurva, ať odjedou, debilové. A kde on je? Tady dole, ne? Jo, vystáň. Tu. Platformou. Pod ní? Jo. Tak vypni mi tu vole, tu pičovinu, to dám radši stíhačku. Jak to přepnu? Musíš to vybrejnit, jo? Musíš to vybrejnit. Ale on je pod těma rampama. Jo, tady pod těma rampama. Ježíš, tak hoši, dejte mi týden a já ho zabiju, jo? Dobře se dává. Máš 5 minut. Ty máš 4 minuty, ty debile. No, jakoby oba máme 4 minuty. Nevím, ale... Počkej, on je tady někde, jo. Ne, že vy máte, člověče, máš pravdu, možná, že mám Modest ale pravdu, ty vole. Má, no, bohužel. Kámo, Cuky, jeb na toho, zaví se. Mě to nebojí. Ne, já vemu opresora, já vemu opresora, hoši, já to budu tam, vemu ten opresor, dělej, Modesto, dělej něco. Ten ty zbraně tam. A kam mám je? No asi, ty, já ho dojebu, ho dojebu, ty vole, abych tak zmlátil, kdyby tady byl. Hlavně. Jo, hlavně zbraně. Teď jsem byl celou dobu, ty sám, doslova. Zbraně. Ty jsi odjel. Ježiši. Bude se ty trolíš. Dobré. Bude se ty trolíš, kámo, ty trolíš jako, ne, reálně. Ne, kámo, ty trolíš. No, právě. Jak se s tím lítá, kurva? Kámo, a já se ptám, jak se s tím lítá? Musíš dát X-ko. Ty jste neviděli, co udělal, kámo. A ty dávej, ty dávej. Vy máte nový Twitter, jo, chlapi, vole. X-ko, chápete? Chápete to, ne? Jako... Ty jsem přijel nějakou mrtvou, vole. A ty dole ani není, když on je pod mapou, ty debile. Kde jako? Kámo, Cuky. Kde jako? Já jsem poslal to. Na té rampě. Poslal jsem ti zprávu, Cuky, tak mi ani odepiš, děkuju. Přemýšlel jsem nad tím. Já nevím, jak se tím lítá, ty pičo. No, dělej. Ujeď! Ty pičo, já jsem chytl infarkt. Ne. No je dobrý. Down, dobrý. Teďka dej Ečko. Co jsi čekal, Ečko, Modesto? Pičo, já jsem chytl infarkt. Fko. Fko je boost. Musíš se dotknout země znova. Do aby piči. Zodletěl. Bacha, přistaň rovně. Počkej, my jsme vyhráli. To vůbec nefunguje. Co uděláš? Píči, vole, jsem tady najel na kabely z toho až. Dvakrát jsem na to vymrdal, dvakrát. Já bych chtěl jenom říct, že jsem byl celou dobu schovaný v křoví. Kámo, kdybych se viděl toho z vás, tak si posereš, vole. To je píči, podle mě, vole, ten opresor je hovnu. Bílý sakou jsem nevím křoví, kámo, jsem ještě nevím. To bylo nenápadný, to jsou kytičky, nech to být. Mně nešlo lítat prostě, nefunguje hoši. Ne, je to rozbitý. Co se stalo, co už jeho Cuky, kámo, já se spadnul přímo na držku, vole. Rozděl se z té rampy, vymrdal se hnedka na zem, zbyl mu 4 HP. Pak si jako zjistil, že může lítat, vletěl, přistával a vymrdal se znova. No vole, opresor je těžký, vole, moc. Co je? No, aha, tak jsem se taky bugnul, chlape. Jo, to musíš vylíst zpátky a pak znova. Jo. Musíš mít rozběh. To už jsem na to přišel omylem. Co? Oni! Já jsem viděl, jak padá, Modesto, ty trole! Dobrý. Wait, what?
Dobře, Modesto, dobře, dobře jsi ho potahal si. Dobře jsi ho potahal za šulínka. Pozor, Cuky! Pasio. Ne! Dobře, dobře, dobře. Pousek, ty Cuky vole. Full shock, Cuky full shock, to nevadí. Je to v piči. Škoda. Máka se zadu? Ne, mám je... On je trefil. Jako jebnul se můj dotýčkem. Ale kamo, víte proč? Protože mě tam Modesto zdržoval, ty vole. No, protože Modesto to je klasika úplná. Já jsem mířil na Modesta. Super! Takže Modesto ještě má ve mě ty vole textury, jo? Dobře, paráda Modesto, tak děkuju. Olu! Kam letím? Kámo, ten Fascia hrozně vydrží. Modesto, já ti teď věřím, jestli to nedáš? Dáš mi litr, jo? Dáš mi litr. Jo, tak si jo. Ne, ne, jo, první slovo platí. Žádný tlak. To není tlak, to není tlak, to jsou peníze. Ne, ale to auto se skoro nerozjíždí, ty vole. Málem jsem ho měl a on se stihl schovat. Já jsem v piči. Já tady ležím. Já tady prostě ležím uvnitř toho kontejneru. Dobrý Modesto down. Já jsem v piči, pomoc. Tak počkej, já tam zajdu za tebou. Modesto pádo, ty jsi incentro. Já bych rád, ale já se tam nemůžu pokračovat. Dostat. Zvedni mě, ať můžem pokračovat. Kámo, vy tam vůbec ani jezdit nemusíte. Už se zvedám. Dobrý, dobrý, v klidu, děkuji. Děkuji za případnou pomoc, to už nepotřebuji, okay. Dejme, děkuji. O co zakop? Hroznej, bo tady kšulina, vole, v zádech, vole. Člověk píčo tam leží půl hodiny v tým, vole. Dejvíku, tohle bylo, ale tohle bylo opravdu nespravedlivý, Dejvíku. Tohle bylo nespravedlivý. Ty jsi ho prostě přijal, dobře jsi to udělal, Dejve. Nenech troska, se, nenech se ovlivnit. Nenech se ovlivnit, Dejve, nenech se ovlivnit. Tak to je píči. Kámo, jako já bych chtěl dneska říct, že dnešní tyhle deadruny jsou naprosto jako... Je to hrozný, je to hrozný. Jako masakr. Ale kámo, nejhorší to je s Modestem, pojďme vyměnit týmy. Ne, vůbec. Kámo, no tak... Tak počkej na záznam, vole, on totiž Modesto, kámo, on čel, nikdo tam nebyl a Modesto a se, ne, zastavil se před těma, před, vole, deskama dřevěnýma, kterýma bereš věci, jak se to jmenuje? Palety. Ano, palety, před paletama a stál tam, já jsem se o něj bugnul, pak jsem tam musel na něj skočit, on pak taky skočil a pak přijel Botman. Takže takhle se to nějak stalo. Ale, rozumím, ale chápeš, počkej, čum, jak jsem si tam dáchnul, prostě uvnitř. Dáchnul, já jsem to viděl, Čum, jak jsem si tam dáchnul. Tam ležel jak Lazar. Ne, sorry, omlouvám se za to, do toho napravit. A nemohl jsem se zvednout tak, prostě. Tak jo, Modesto, to se, aspoň dva kily, a odpouštím ti. Ježíš, tak ten se vám zabil. Kámo, skočíme dolů, aby já měl Modesto radost. Já se nemůžu zpětnout, dobrý. Aby měl Modesto, nemusí dát Modesto dva kily, aby tam měl napsáno dva kily. Ale to klouže jak prší. To no právě, jako svině to klouže. Takže jdem skočit dolů, ať Modesto nemá dva kily. Ty pičo. Můžem, no. Tak já vás budu chytat, chlapi, ale. Pěkně, pěkně. Dobrý, to byl Mori. No jo, já, ty, ale ty jít zase. To nevadí, máme ho. To je problém, máme ho. Ty, mamo, já. Aha, tak to funguje jakoby i ve, no nic. Jej. Jej, jak to někdo letí. Home run. Nech mě, dej šanci, dej šanci, to byl nadhoz, to byl nadhoz. Dali se neví, dali se před tvojou Fasťovi šanci, sehru na tebe. Já nevím, co se tam dělo, já už ho nebyl. Tohle bych počítal jako kill. Ale můj. Ale cože? Já mu líznu lofinu! Modesto se tím bez killu, to je taky názor. Ticho. Já se tady taky dáchnu teď. Už jsem měl dvakrát i víkend. Já ho chytnu, já ho chytnu! Letí tam, letí tam! Jo! Yes! Dobře mi, kámo. Chytil jsem ho. Takže Modesto, jediné, co jsem smohl, bylo před tý potom na zemi, jo? Já ho chytal, já ho chytal. To jsi docela zlepšil. Ale dobrý chlapi, tohle bylo fajn, kluci, dobrá, dobrá strategie. Já jsem tam Morimu nabít jeden kill, aby to, se neřeklo, jako on by byl smutný. Jako ten jsi mi jako fakt dál, jako, ten jako byl hodně. Já jsem prostě běžel, já jsem si chtěl dát challenge, jestli to přeběhnu bez zastavení, víš? Nevyšlo to. Mě nábali zuky, máš fakt. Ne, nevyšlo to, no, nevyšlo. Ať jde Modesto první, ať jde Modesto první, kámo, Fascio. Já jsem ještě viděl prvního. Tak si vidíš, já umím běhat. Kámo, ale tady je problém, že i když doběhneme na konec, tak to neznamená, že jsme vyhráli, bo se zabijeme, u mě to taky je 100%, jako, že jako to. Možná je dobře 1%, abych nebyl zase. Jo. Jsem si dal klusku. Už je to. Jako svinucha, ale. Jak klouzek. Dejme, ty jsi fakt ferda. Ty jsi hazarder. Já jdu do budky. Tady neprší. No tady prší i budce, no tak to mám. Ouk. Ouk? Jako to... Jakože dup? Běž. Ne, jakože jsem spadnul. Ouk? Hele, mám všechny tři, jo. Co? Co, v buce nic neděláš? Kolečka v hlavě, nebo co? Ne, asi. Ale mám všechny tři. V buce nic neděláš. Mám všechny tři. Jako odpal, já jsem ho malem chytil. Ale stál? Co jsi dělal? Co je, chtěl jste, abyste šli, abych šel první, ne? No to jo, ale, no nic. Má to je na zemi teď. Ale neměl si umřít, jakoby. Ty jsi měl teď umřít. Já neumírám. Já mu škrtnu tu škebli, tak ne. A ve většině případech umřu jenom sám. Bacha, Dejvík zleva.
to nestíhám. On mi dělal ten šok, ty vole. Já jsem tady zrgol. Nebudeš tady teď psát jak píču, že ne? Zajíš jako fakt rád, že to nebude. Mě to nedalo, ale dovnitř do kyblíku. Mě to nedalo do kyblíku. Cuky zprava. To je sviňák, on se schoval za to. Máš čas teďkon, máš čas. Dejvík už jede s Cukem zleva, dobrý. Fejkuje info. Dobrý, Boťa zprava, bacha, Cuky ti jede zleva. Dobrý den. Dobrý, srazili se, můžeš, máš teď dobrý dík. Prý srazili se. Dobrý info, kamo, dobrý. Kamo, víš, že mrtví nemluvěj, ty debile. Jak bo, asi si všímáš, tak ale si mluví. Prdele, vole, asi, že já jsem ho nedorazil, debila. Kamo, teď nevím, Boťa zleva. Teď nevím, jestli on je blázen, no, protože tam mluví jako mrtvej, anebo ty jsi Cuky nebo blázen, já že ho slyšíš. Taky nevím, co je na tom jakože správnýho, ale... Jsem master taser. No, to se nedá prorazit. Ty vole, já ho přelítnu, ale chápeš? Pobleju se. Boťa zprava. Zvracím. To se dá děrovat, bacha. Dobře. On má na botě ten taser. Ty jsi mu tasernul botu, Boťo. Wow. Uši raz. Kámo, Erpi to. Prava, Boťa. Jo, dobrý. Dobrý a zleva ti dva. Ne! Ty vole, to jsi chtěl si zkdým, ale stop! Ta se na to můžem odnesat, ale dobrý, kámo, jako by... Jako sorry, ale já jsem si pováděl celý půlku kola jenom sám, vole. Jako to no, musíte uznat. Ne, Modesto mi fakt dělal dobrou pomoc, ty vole, to bylo fakt dobrý, Modesto, to bylo dobrý. Ty bohoj ten taser. Dobře, od teďka zakazujem taser. Ne. Jo. Ne, to je nemůžeš, sranda. Nemůžeš, to je jediný, co potom umí, já bych ti jenom chtěl říct, že bydlíme spolu a jestli ty budeš hrát nejzetko, tak já ti zase vezmu myš a nebudeš na čem hrát, jo? Uvědom si, co budeš jako dělat. Mám tři myši a jdu schovanou. To? Tři myši a jdu v pohodě, jak vždycky uvidím, že hraješ zatím prostě urvu. Ne, a to stačí tam dát pastičky, že jo, na myš. Hop! Bude to v pohodě. Kamu, jak a už tam nebudou. Zabít, no, tohle, vole. No, protože ty musíš spadnout na to, na čelo rovnou na zem, víš? Nepadal na to auto. Já jsem se zabil. Nepadal na auto. No, tak já jsem spadal na čelo, víš? To je problém. Nazar Dave! To je John Damacher, to je ten kapitán týmu. Dave, vole, ty trolíš prostě. Jednou to doběh, kolikrát ty. Faster je dole, jo? Jak to dopadlo, ale. No, ty já se vyhrál. Jede tě Modesto. Mám ho! Dobrý, můžeš běžet dál. Myslím si, že se asi nemáš, Modesto. Modesto spadnul, ale ne dolů. Můžeš se tak zajít se v pytli. Tak ten dostal nástřel. Co řekneš ty, vole, ty? Dobrý. Nic, co bych měl říct, jakoby, že ses netrefil, nebo? Proč zase? Já vidím, jak lítaj. Tak nehul. Make sense. Čau! Ty pišťalo, ale to byla hochu. Tak ti říkal, že mi zarazila zuby zpátky do huby, ty vole. Dobrý. Jako já jsem měl taky boutyho jako v kolu zaseknutýho zubama, co si budeme. Hochu, já jsem se zakousal do nárazníku, to byla mrda jako. Kolik to je, chlapi? Nevím, ale ukousem ti nárazník. A já už to nechci, kluci, jdeme hrát třeba, já nevím, něco friendly, jako já nevím, jdeme sbírat kytky spolu. Ses posral. Jo, to já tady tak budu dělat herba. Ale když se posereš na ty kytky, tak je pohnojíš, jakoby. Dvojí mámu pohnojím. Můžeš zkusit. My jsme obědno napřed, ne? Dejví, kámo, mimo, co ty, Modesto, kámo, ty trolíš. Já tady vypočítávám. Ty vole, už neprší oči. Prší ještě mrholí, já vidím, že ještě mrholí. No mrholí, to je hovno. Tak. Co? Kurva piča! Auto mám vytuněný, připravený. Ty si tam ten super boost jenom, ten stačí. Já si tam mám super taser. Boťo, říkal jsem nech toho. Ne, to jsem líznul. Mě podle mě lízla ta paleta, já jsem dostal podle mě paletu přes psycha. Joj, co ti jebe, no já jsem od vás stran letěl 8 km vysoko a on stojí. Já kdyby se nic nestalo, pičo, tak jsi kovovej, ne? Tak běž ty vole, Modesto, když tvé se to... Tak co děláš, kámo? Já se bojím! Modesto, ty jsi totální, ty vole, ty ve... Dobrý, prosím tebe! Moris, sorry. Co? Pohodě. Kámo, líčí tu jo! Omluva se přijímá, nebyl. To je prdeli, ty jsi ležel, ti říkám, ty seš pizzy zubka teď. Zase! Já se poseru. Já ale furt, já ti říkám, že má nový sestřík na vojáka. Zprava. Dík, ty vole, dobrý, nice. Tak to bylo hodně. Jeden zleva, dobrý muž, bacha, jeden zprava. Dva zprava.
Ten zleva teď letí, proletěl dolů do prdele. Co? Kam mě se zvrátil? Třeba mě o 5 metrů. Mě taky, jsem to viděl taky. No, vrať se tam! Nice. Ty vole, on čítuje. Ale teď prostě. Můžeš. Jak se portnul o těch 5 metrů do píče? Bacha, Davík najíždí, zprava. Pravá, levá. Levá, pravá. Zleva. Dobrý. Ty pičo, skoro jsem ho měl oči, ale. Můžeš chvilinku, zleva ti pojede, teď. A je tam druhý, jo? Kámo, tam neplod neprostřelíš, MLG, kámo, totální. Ale on se totiž portuje. Všichni jsou vpravo. Ne. Ale piču. On se zprava portuje jede, prostě. Zprava jede. Už bych ležel. Zprava dva. Ne! Dobrý. Ty vole. To je v prdeli, vole, ti říkám, že cheatuje, vole. Kámo, bože, nepoužívej to, kurva! Jen můj dej, Botmane, jen můj dej! Útok. Zleva je ready, jo? Už se rozjíždí, Davík, zleva. Jede, skáče. Dobrý. Zprava ti pojede cuky. Pusto! Ty vole. Můžeš, teď, no, zprava jede ještě. Pičo! Zleva ti jede zleva dozad. Jede. Ne! Aha, dozad. Oh. Pěkně, pěkně. Škoda, ale pěkný. Kámo, jako já se fakt snažím, ale vy děláte úplný hovno, můj týme. Oči, vy to hrajete, já vy už to hrajete prakticky jedno. Vy to prakticky hrajete na jednoho hráče, jako. Buďme já už jsem to doběh. Sice jsem to pak nedokázal, ale... Já taky nefásťo, já taky nepodáme si ruku, ty debile. Jdeme spolu na zmrzku. Ale kámo, to bylo dobrý, to musíte uznat, vole, jako. To bylo strašný. No jako portnul ses mi fakt třeba o 5 metrů dozadu jako, jedno. Já to nechápu. To bylo hrozně nechutný. Já to nechápu, ty se prostě přestěhuješ a máš stejně na hovno internet jak předtím. Že jsem se jednou portnul, vole? Jakoby, no fakt ses mi vrátil. Já jsem třeba viděl, jak vypadáš dolů, jakoby. Ale tak to je prostě to GTA. To je prostě GTA, kámo, asi tak, no. Proč to u nikoho jiného nedělá? Protože Mori cheatuje, že jo? Ty se taky portl předtím, Modestaj, ty. Já jdu do modrých. Dva se střelil. Jdem. Dělej, Davíku, běž. On prostě běžel rovně a najednou pro mě zahnul doleva a skočil dolů, jen tak. Ne. Dobrý, nedal to, Mori, dělej, běž. Dobrý, nedal to ani Modesto, běž. Fasio je někde v píči. Modesto, ale kurva, když to nedá jeden, tak nemůžeš jet druhej, ne? Fasio už jde, Fasio už jde. Můžu právě. No, ale podívej, jak to dopadlo, hele. Nenabotmane, teď se mi porvnul Botman, jdi. Ale já myslel, že jde po mně, bouty letí, ty vole. Bacha, Davíku, je to na tobě. Ale já bych řekl pravdu, bouty, netrefil jsem tě ve svém spektu. To je úhled. No, říkám, že cheatuje, Mori, vole. Ne, on jenom vytáhl ruku z okna, že jo. Bacha, letěj dva zprava na tebe. Tak ne, jeden na mě. Dobrý. Nedojebal jsem ho, to cukro. Nedojebal. Já jsem viděl, že ti neurval hlavu. Já taky, teď jsem, opět jsem se od něj odrazil. Cuky? Je skovaný za kýblem. Ty pičo, dobrý, kamo mě tejzl, ty vole, já jsem chyt nemocný ruce z toho, dělej, Davíku, zdrhej. Že mi tejzovat nemůžeme a vy, jo? Ne, asi, zase. Já jsem netejzoval, vole. No jo, ale tvý teammate, jo. Oči. Já ne. Píči. Já jo. Bacha, jede tě zleva. A druhý zleva, bacha. A za chvilku půjde třetí zleva, Dave. MLG. Já jsem dostal šok, ty vole, jde ti zleva a zprava. Prava! Nice! A teď píči. Nice, dobře. Já to zas doběhnu a je mi to úplně k hovnu, chápeš? Nedoběhnej, cuky, nevěřím ani nikomu, to jako vej, nejsi tak dobrý jako já. Dobrý, v pohodě, jenom by líznul hlavu. Ale docela běhne, cuky. Docela jako jsem tahoun týmu tady. Jak to? Ahoj! No! Nemůže přežít, nemůže. Kámo, co to bylo? Všechno jsme na něj vlítli. Kámo, oni na mě dobře, chlapi, dobře. To bylo hrozný grupáč. To bylo hrozný grupáč. Potřebujeme si mě rozšláp okno a já rovnou pojedu. Jo, ok. Co? No teď jste doběhali, hoši. Takhle vám to povím, prostě, ty jste doběhali. Prostě jsme dostali zákaz, ale zákaz byl porušen a to znamená je to peklo. Chlapi, musíte to hrát jako já, jo. Dobré, hoši. Modesto, já ti věřím, že neumřeš v prvních 5 sekundách. Věřím tak tomu. Vlevo bereš auto? Dobrý, Věřím tomu, kámo. Věřím tomu, že to tak nebo dáš. Nebo pravý okýnko zkus rozjebat, jestli ti to podaří. A tak to si rozjebej sám, když vytahuješ taser. A pravý, ne levý. Au. Šlapej. Ty pičo. Jsi odřel prdel. To nejde. Počkej. Já to nevím, tohle. Zde to bude jako kokota, ta pičovina. Ne! To je debil, ten Botman. A všichni můžeš čili zlevýho, i když to tam máš, Tolkinko. Ale nesčili ho, podle mě. Můžeš, fakt můžeš. Ne, to je jednou, jsem ho vyskvěl. Dívej. Jo, můžeš. Jako netrefil se ho, můžeš. Dobře, Fasťo. Fasťo má kliku, hochu.
Letím. Patrik, já kliku. No, vyskoč, kundo. Poši, musíme je sundat, jako. Pojď. Bez strachu, bez respektu. Pozor, ty pičo. Pasio, dobrý, žiješ? Já žiju. Ale pozor, cuk jede, pozor. A stejně dobrý, ještě po rotvem. Dostal jsem jí, no. Odes to nevadí. Dostal double. Kámo, on se skrčí. Já ji furt přelítávám, dementis. Peníze. Prdele, Fasio, jak to, že žije? Dostal jenom tejzrem. Já můžu. Dostal lepáka. Klidu. Ty pičo. Nepadej! Ale kámo, Botmane už fakt nepoužívej ten taser, vole. Já jsem ho nepoužíval. To jsem byl já. Tak to nedělejte, ať to zkusíme aspoň doběhnout jednou, vole. My jsme to doběhli dvakrát, vole. Třikrát to celkově. Třikrát, no, ze 14 her. Ty vole, on mi utekl. Dobře, Fastio. Utek mi, Do domečku. Jak tam zapnul. Bude to informace, ale potřebujem. No prdele, vole. Dobře, ale. Všichni si jsou dole, ale. Dobrý, tak jo, můžeš, teďko můžeš. Teďko můžeš. Oni si tam dali to Outman boost. Pojď. Tak, zprava ti najíždí na rampu, rozjíždí se, jede po tobě zprava, jo? A i zleva. Zleva taky. Dobře. A dobrý zleva. Dobrý, jsou dole, cuky zprava, jo, ještě. Ta postava pojebaná, ta debilní postava! Dobrý, je dole, hoši. Je dole, easy. Ty píčo, ale jako dobře no, vole, dobrý. Máme winner, hoši. No nic, dámy a pánové, já děkuju mnohokrát, když se koukáte to videjko, můžete říct, kdo tady nejvíc sral tým. Budu moc rád, když tam píš do komentářů. Všechno ležitý máte v popisku, jako třeba Levnoshop našeho sponzora Houseu, takže když tak tam dejte nějaký nákup, nebo tam taky máte samozřejmě merch, hackery, který taky máte na Levnoshopu, jen tak říkám, jako jenom tak. Instagram, Twitch, všechny sociální sítě a to je všechno. Kluky máte ještě v titlu. Mějte se krásně, ahoj! Ahoj.